Tento díl bude trošku specifický, protože tady nebudu řešit žádné téma, ale chtěl bych vás poprosit o malou spolupráci. My s Pavlem Černíkem jako každý rok, tak připravujeme, jak investovat v roce 2024 a je to nějaká analýza, kterou si budete moct stáhnout pod tímto videem na odkazu níže. A my bychom chtěli ukázat, nebo chtěli bychom udělat živé vysílání na tohle téma, kde bychom vlastně vyhodnotili rok 2023 a nějakým způsobem jsme okomentovali, jak vlastně v roce 2024 připravit ideální investiční portfolio a jakým způsobem investovat v roce 2024. A právě na tohle téma bychom rádi chtěli udělat živé vysílání na YouTube na našem kanále Jan Sušánka IFP. A zajímal by nás váš názor, jestli byste o tohle živé vysílání na našem YouTube kanálu měli zájem, tak bych vás poprosil do odkazu níže, do komentáře pod tímto videem napsat, jestli byste měli o to zájem a jaký čas ideálně bys, by vám vyhovovalo tohle živé vysílání. A pokud budete mít o tohle video zájem, tak budeme moc rádi, aby my jsme právě na základě komentářů pod tímhle videem, tak připravili pro vás s naším analytikem Pavlem Černíkem, který připravuje v Sušanka partneři investiční plány, investiční strategie a celkovou strukturu majetku našich investorů, tak bychom právě připravili webinář nebo vlastně živé vysílání, kde bychom vám ukázali poprvé ten náš e-book, jakým způsobem jsme ho vlastně poskládali. Bylo by to někdy v průběhu začátku ledna, takže prvních 14 dní až 3 týdny, tak bychom tohle živé vysílání vytvořili pro vás a probrali bychom tam témata, které vás zajímají zaprvé a představili bychom tam ten náš e-book, jak investovat v roce 2024.